Lidské tělo je úžasný biologický systém s výjimečnou schopností adaptace na proměnlivé okolní prostředí. Ovšem za určitých okolností mohou vnější nežádoucí vlivy převážit a způsobit organismu závažné problémy. Nekontrolovaná expozice elektromagnetickému záření může vést ke zhoršení zdravotního stavu, kvality života i rozvoji vážných onemocnění. Dle aktuální úrovně vědeckého poznání byla prokázána celá řada způsobů, kterými umělá elektromagnetická pole mohou interagovat s živými organismy a škodlivě působit na lidské zdraví. Podívejme se na ty nejzásadnější.